Takže čau lidi, vítejte u nového let's play na hru GTA Vice City a dneska si uděláme nějakou misi nebo něco, nevím. Zkusíme první a po případě i druhou misi, podle toho, jak to budem stíhat, to budeme přeskočit. Takže I poked my head out of the gutter for one freaking second. Tak udělám druhou. In my face. Go get some sleep. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out. Moment. Musím na chvíli počkat. Aha, já jdu na špatnou stranu. A ještě do blbě. Takže popojedeme autem. Plus rádio. Oh, sorry. Sarkám. We interrupt your programming with a message from the state department. All bridges on some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning. Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated five Caribbean islands. Takže nevím, no dobrý, jsme tady. Takže jdeme dovnitř. OK, dobrý. Víme. Jasný, jasný. Tak. Jasně, přeskočím. A je potřeba vědět. Takže jdeme k Luigimu, myslím. Ne, rádio, nechci to musím tak vypnout. Dobrý. Každopádně tohle vidím tak na 20 minut max. Tady ten let's play a pak... Možná deal, no, nevím, tohle tý misi, jak uděláme misi nějaký. Každopádně tady to byl dobrý magor, ty vole. A to je jedno, takže teď musíme tady. Najdu v blbě. Jo, dobrý, jsem správně. Takže jdeme dovnitř. Dbát. No, tak se skočím, to mě zajímá. Takže jsme pro hadry. O, vole, jo, zmrde, zmrde, ty jsi buzerám. Tak nic, tak chvíli, tak musíme znova. Tak to možná bude trošku delší. Tady půjčíme auto. Tak po taký době, co hraju teďkom GTAčka nějaký. Jedno si hraju San Andreas, Taito. A i tak. Po takový době, co jsem už nehrál. Já mi berte ohledy, jako vůbec nejsem si tom zvyklý na GTAčka. Takže nevím, jak bude vypadat ten let's play a hlavně... Go get some sleep, no, že se teď povede tady to. Takže teď jdu k Rafaelovi pro věci si. Ahoj, říkám, vole, v takový době. Tak ale umě to nejlepší. Umě. Sakra. Přejel, no, tady jedno. Jsou mě tudy, auto bylo moc. Zrovna je noc, to se mi jako lepší jezdí ve dne, ale jako když už je noc, tak to je jedno. No, dobrý, vypadám jak debil. Nice bike.
si půjčíme motorku. No, my bike! A sexy. Jaj. Se ani jednej ty vole, ty kráva. Se ani jednej ty vole, já to vždycky přejedu nějaké jedno pady podkudu. Ani v jedné GTAčkách se ještě nezmínilo to, že by na motorce nebylo rádio. Tak tohle zase přeji. Tady musím být. Stůj! Tady byl. O, oh, pistolka. To tu si rovnou zaběhnu, to se nám bude hodit za chvilku. Vole. Ale je retardovaný ty vole, když neskáče. Teď takovou malou zítku nevyběhne. Demence. O, oh, pěkný ferrákko. No, to je na party, no, nás nezajímá. O! Oh. A počuji si tohle. Stempelka. Will you be working for my father? Ne, nemám. Maybe. You mind me resting my hand in your lap? Maybe. So difficult having a rich and powerful father. Vamos. Stavíme. See you around, handsome. I'm sure you will. Tak první mise hotová.